Po dvou zápasech v řadě na hřišti soupeře přivítali diváci fotbalisty SK Štětí na domácím trávníku znova v sobotu 15. října. Soupeřem byl v modrožlutých dresech hrající šestý celek tabulky FK Neratovice Biškovice, které již pět kol neprohrály. Štětí zvítězilo před 14 dny v Chebu 7-0 a před týdnem prohrálo v Lounech 2-1. Lepší začátek měli hosté. Hned po rozehrávce se z otočky opřel do míče Martin Šobr, ale Václav Čížek byl na svém místě. Štětský Řívokoun zahrával volný přímý kop, ale pro obranu to byla snadná práce. Hosté v úvodu úspěšně napadali soupeře a kopali hodně rohů. Ve 23. minutě Daniel Duch. Rudolf Slanička a David Čada si s ním ale poradili. Dramatické momenty se na hřišti začaly dít od 24. minuty. Nešťastníkem v neratovickém dresu se stal Štěpán Janíček, který si míč směřující od Ondřeje Kalouse na spoluhráče srazil do vlastní sítě. Ve 29. minutě se domácí po střele Jiřího Vokouna málem radovali po druhé, ale protistálo Břevno, které zaspívalo. Nepříjemný moment se odehrál ve 32. minutě. Hostující brankář Patrik Malina vyběhl a způsob, jakým srazil Tomáše Beláka na zem, ocenil hlavní rozhodčí červenou kartou. V úplném závěru první půle stačil Jiří Vokoun vlétnout do vápna, poradil si s bránícím Václavem Borasickým a Štětí šlo na poločasovou přestávku za stavu 2-0. Druhý poločas začali domácí také dobře, ale střelu Muamera Mišíče zastavil spoluhráč, ležící Tomáš Belák, který se chtěl do listiny střelců zapsat o chvilku později, ale míč mu proklouzl mezi nohama. V 67. minutě se blízko snížení náskoku po rohu ocitl Jan Kalabis, ale David Čada mu míč ukopl. V 69. minutě přišel na hřiště Jiří Alberovský a v 70. střelil gól na 3-0, když krásně zahrál na housle. Domácí měli i další šance. Střela střídajícího Jiřího Neumana volala po gólu. Domácí se dočkali až v poslední minutě. Fotbalovou pohádku, která skončila krásným přehozem gólmana na 4-0, zahráli Muamer Mešič a zakončující Jiří Vokoun. Byl to také konečný výsledek 11. kola Fortuna divize dospělých. Spokojený určitě jsme, 4-0 je krásný výsledek. Do utkání jsme nestoupili jako dobře. Přežili jsme tam jednu příležitost hned v první nebo ve druhé minutě, kdy se tam kluk uvolnil ve vápně a střílel, tam nás podržel Vašek. Pak jsme se snažili nějakou rozehrávkou dostat do hry. Ten první poločas tak jako plynul, víceméně bez šancí na obou stranách. A do hry nás dostala situace, kdy jsme vyřešili přečíslení na naší pravé straně a dali jsme šťastný gól, kdy si Neratovice vstřelili vlastní branku. A myslím si, že pak přišel zlomový moment, kdy nesmyslně brankář Neratovic fauloval Tomáše Beláka a ta situace pro mě byla jasná, červená karta. A myslím si, že to rozhodlo utkání. Potom jsme vyřešili ještě na závěr poločasu breakovou situaci přes Jirku Vokouna, kdy ho Ruda Slanička krásně uvolnil a dali jsme na 2-0 a pak už jsme víceméně kontrolovali hru. Chtěli jsme si dát pozor ve druhé půli na standardní situace, kdy Neratovice jsou silný ve standardních situacích a být pozorný vzadu. To jsme plnili a utkání jsme rozhodli třetí brankou někdy kolem 70. minuty. Jsme se vyřešili break a pak jsme přidali čtvrtou branku, takže spokojený určitě jsme s přístupem, se vším. Výsledek je pro nás příznivý a doufám, že nás to trošičku nabudí, aby jsme přivezli něco z újezda a pak zvládli další dva domácí zápasy, jako s Vilémovem nebo s Březovou. Po 11 odehraných kolech je na čele 27 body s tříbodovým náskokem před FK Sekolouny, FK Arsenal Česká Lípa. Na 14., 15. respektive 16. místě s 8 body se seřadili týmy FK Admira Praha B, TJ Sokol Libiš a FK Hvězda Cheb. SK Štětí je s 13 body na 10. místě. V sobotu 22. října hraje SK Štětí v hlavním městě proti mužstvu SK Újezd Praha 4. S výkopem 10.15 a odjezdem autobusu 7.45. Pozvánka na domácí utkání je na sobotu 29. října, kdy se SK Štětí střetne v 10.15 s nováčkem soutěže SK Stav Tratec Vilémov.